Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V klatovském Hi-Fi klubu zahájili novou sezónu. Jako úvodní akce byl připraven koncert. Pozvání přijal soubor místní základní umělecké školy Gospel Time. Klubovna Hi-Fi klubu se nachází v bývalé kryptě kostela svatého Vavřince. Vchází se do ní prostřednictvím novodobě vybudované věžičky ve Vrchlického sadech. Je neuvěřitelné, že dnes začínáme 23. sezonu po znovu obnovení klubu. A je to zahájení zcela netypické, protože máme poprvé rekord 22 účinkujících. A ti účinkujících budou zároveň částečně i návštěvníky, protože mnoho z nich ještě v Hi-Fi klubu nebylo. Tak se těšíme, jak oni se budou radovat ze skvělé akustiky, kterou náš Hi-Fi klub má. Soubor Gospel Time zavítal dnes do Hi-Fi klubu na pozvání organizátorů a jedná se o soubor, který působí v rámci základní umělecké školy Josefa Kličky v Klatovech. Čítá zhruba 20 zpěváků a k tomu doprovodnou kapelu ve složení kontrabas, klavír, flétna, viola a kachon. Nebudeme samozřejmě dlouho řečnit, protože máme pro vás připravený poměrně bohatý program. Nejrůznější písní. Zpívejme novou písň, pánovi, shromáždění spravedlivých. Předstupme před jeho tvář, pokřikem radostí, s pokřikem vítězství. Náš pán je vítěz, nad příkem zvítězí. Chválou a půcou je náš klub korunovaný. Gospel Time si pro dnešní večer připravil písně jak jinak než duchovního rázu, a to v různých aranžích, řekněme od písní ryze jemných až snivých, až po písně úderné, ovšem vždy je společným jmenovatelem všech písní právě duchovní tématika. Na letošní sezónu je v tomto prostoru naplánovaná celá řada dalších akcí. Aktuální program Hi-Fi klubu zjistíte i ve vysílání televize Film Pro. Naším velkým přáním je pozvat Ondřeje Vaculíka, syna významného spisovatele, bohužel již nežijícího. A doufáme, že po té koronavirové přestávce svůj slib splní. Takže doufáme, že to bude v listopadu. No a jinak spolupracujeme se stacionářem Kvítek, s přáteli české historie, s Křesťanskou akademií, kterou jsme založili tady před mnoha lety, a doufáme, že se podaří pozvat i nějaké významné hosty mimo klatovské. Také jsme se rozhodli nabídnout náš prostor i Ukrajinskému centru v Klatově a chceme pravidelně pořádat s nimi večery na téma, které si oni zvolí. Také doufáme, že nám zbyde čas, abychom přišli zase z naší vlastní tvorby. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. A co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro? No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.